Velice často dostávám teď dotazy na to, jak je to s Google učebnou, nebo chcete-li Google Classroom, soukromými, osobními Google účty a doménovými účty. Je pravda, že práci s Google učebnou si můžete třeba vyzkoušet na svém soukromém účtu. Takže jestli máte třeba Google účet a používáte, já nevím, Gmail, tak úplně stejně můžete použít Google Classroom. To je pravda. Když to uděláte a založíte si učebnu, tak vás Google varuje, že tato učebna bude sloužit spíše pro nějaké takové testování, můžete si to vyzkoušet, a nebo může třeba sloužit, já nevím, někomu, kdo třeba doučuje angličtinu, ale není to učitel zkrátka. Tady je jednoznačně napsáno, že vaše škola si musí zaregistrovat Google aplikace na vlastní doméně, pokud to chcete používat se studenty. I kdybyste se rozhodli to ignorovat, tak je tady jedno velké omezení. Na takto vytvořenou Google učebnu, kterou jste vytvořili pomocí soukromého účtu, se vám potom nebudou moci přihlásit studenti, děti, kteří mají doménový účet. Takže toto je opravdu spíše pro vyzkoušení. Jo? A nebo když byste třeba teďka chtěli pro své kolegy vymyslet nějakou Google učebnu a poskytnout ji všem lidem, kteří mají potom účet na Google, ale soukromý účet na Google. Jo? Takže i kdybyste to vytvořili, tak to prostě potom technicky nepůjde. Pokud vás to zajímá více, jak to je s těmi Google účty, tak je pod videem, do popisku videa dám odkaz přímo na nejčastější dotazy. Pokud chcete Google Classroom používat na vaší škole pro distanční výuku nebo pro online výuku, tak je potřeba opravdu zaregistrovat to pomocí toho školního účtu a hlavně děti, studenti se budou moci přihlásit také pouze pokud mají ten školní účet. Jo? Nejde to nějak takhle kombinovat. Tak to jen je taková drobná komplikace nebo něco tak jako drobně na vysvětlení, ale věřím, že je to první a poslední komplikace, na kterou z Google Classroom narazíte. Držím vám palce.